Na Staroměstské radnici v Praze byla další ze série besed Czech Press Photo. Jejím hostem byl tentokrát Václav Šilha, volený fotograf divoké přírody. Václav Šilha získal v Czech Press Photo 2012 první cenu v kategorii Příroda a životní prostředí. Vítězné, ale i jiné snímky okomentoval Václav Šilha ve slideshow. Besedu moderovala Veronika Souralová. Cestovní ruch tam asi jako narůstá. Cestovní ruch naštěstí až tak moc ne, protože ono tam samozřejmě lze na těch velkých lodích, ale tam jde jenom nějaký části, dál už to potom nejde. Těch malých lodí, to má v podstatě licenci jenom pár, ale hlavně na těch malých lodích je výborný to, že tam jedou jenom ty lidi, kteří si to prostě chtějí. Moc zvracet je strašně, jako vyskatně, jako, ale kteří to prostě jako opravdu si to museli nějaký postoupit. Jako. A těch samozřejmě není zase až tak úplně moc a není to samozřejmě vlastně na straně a nelítá tam odpadu, což je fajn. Kromě samozřejmě amerických základen, ale to je zase úplně možný. Ale co se týče té cesty jako takový, tak to bylo 6 neděl a stálo to zhruba nějakých 280 tisíc. Ale ze všem všude, s letenkama z Prahy až tam s jídlem, s pitím, s tím pivem teda. Vždycky nedrylo. Vždycky nedrylo. Vždycky nedrylo zvlášť, takže musel být zvlášť. Napsal ty nedrylo. Díky za účast, hezký večer a přijďte se zase tady k nám podívat. Takže jo, děkuju moc. Tam je úžasný, když člověk fotí třeba tučňáky, tam je strašně obtížný vyfotit tučňáka čistýho tak, aby opravdu ladil tomu oku, tak jak je člověk zvyklý na tučňáka, když ho vidí v podstatě samozřejmě v té obrovské kolonii, ve kterých tučňáci žijou, tak tučňáci žijou, snášejí vejce i umírají. Takže všude v podstatě je neuvěřitelný zápach a samozřejmě spojená i špína. Takže ty tučňáci mají do čistého hodně daleko. Jedině, kdyby člověk čekal na břehu moře a nějakým způsobem se potom toho jednoho tučňáka vzal. Nicméně, když jsme chtěli udělat fotografii tučňáka, který je vysoko nad tou kolonií, tak to byl problém, protože byl většinou zašpiněný. Takže když se nám podařilo opravdu najít, nebo když se mi podařilo opravdu najít tučňáka, který by splňoval ty moje požadavky, byl to nesmírný svátek, takže my jsme tam fotili ty tučňáky v takových těch jako různých akcích, což bylo pro mě prýma, protože jsem mohl zachytit svatební tance, to, jak si spolu staví hnízdo, i to v podstatě, jak se zjevou nějakým způsobem mladý. Bylo to opravdu zajímavé. Moje asi úplně největší štěstí bylo to, že jsem si k tomu z té výpravy našel kapitána Jerome Ponceta, který je opravdu legenda jižních moří a hlavně těch antarktických. A myslím, že bez něho by tam ta výprava postrádala jakýkoliv smysl. Neudělal by se tam zdaleka tolik fotografií, jako se udělo. Neviděli bychom tam tolik úžasných okamžiků a tak dále. Jerome Poncet pro mě udělal strašně moc a občas mi předvádí tu Antarktidu takovým způsobem, jako kdyby ji sám vynalez, jako kdyby ji sám udělal. A nesnese odpor v tom, že prostě by na Antarktidě mohlo být něco špatného, což samozřejmě není. Všichni jsme z ní nadšení. Nicméně s ním občas trošičku potíž, protože když náhodou obědvám, večeřím nebo cokoliv a na palubě se něco děje, nebo on vidí, že se tam něco děje,
a zakřičí na mě, jdu okamžitě nahoru a já nejsem dostatečně rychlej, tak dostanu potom strašně nadáno, že jak si to představuju, že jsem v Antarktidě a nejdu se okamžitě podívat na velrybu, která vyskočila na 50 metrů od lodi. Takže potud je to v podstatě takový strašně zajímavý, ale já jsem strašně hrdý, že ho můžu nazývat svým přítelem, protože je to člověk, který mě otevřel ve spoustě věcí očí. Strašná spousta lidí se mě jako ptala, proč jsem udělal snímky přírody do černobíla, nebývá to tak úplně zvykem. Ten důvod je úplně jednoduchý, protože já jsem si to všiml už právě v Antarktidě, když jsme fotili ty monumentální kusy ledu. Tak jsem na to koukal, bylo to vyloženě pastva pro oči. Já jsem z toho měl strašnou radost, fotil jsem tam jak šílený. Nicméně pak, když jsem přišel dolů do podpalubí, otevřel jsem si tu fotku, koukal jsem se na ní na laptopu, najednou jsem zjistil, že ta fotka na mě nepůsobí tím způsobem, jako na mě působil v podstatě ten obrázek venku. Bylo to úplně něco jiného, byl to pouze popisný obrázek toho, že led dokáže být zelený, dokáže být bílej, dokáže být modrý. A tam už tenkrát vznikl ten nápad dostat do toho trošku něco navíc. Takže zkusit to v černobílý. No a když jsem to potom začal dělat tý černobílý a ukázal jsem si v podstatě, nebo ukázal jsem člověku, jak na mě působil Antarktida, myslel jsem, že to je to pravý. Takže ten způsob vyjádření jenom o tom, že já jsem takhle tu Antarktidu vnímal, nic jiného. Takže myslím, že nápad, že si fotografie Antarktidy převedl do černobílé škály, byl šťastný, protože mezinárodní porota to i hned ocenila a při výběru fotografií šla zcela jasně za tvými fotografiemi. Tady řekla, tady máme jasno, tohle to bude první místo a u těch ostatních fotografií se potom rozhodovala daleko déle a daleko složitějším způsobem.